Filtr je hotový. Takže co jsem na něj upravovala? Vypadala jsem většinu rentlu, asi takový čas. Na rukávech byly takový docela už tuhý a tím, jak jsem to obšila jednotlivý vlastně očka. Každý očko jsem prošila, aby se nepáralo, a pak jsem to bavlnku ještě prošila, jak jsem vám ukazovala. Tady jsem dala kus bavlněného očka s ozdobou. Svetr je strašně příjemný, jsou to celý bavlněny. A tečko bylo, myslím si, že to je pánský svetr. To večko bylo hodně u krku, ale to by mi asi nevadilo. Já teda nemám ráda moc večka, ale tohle mi ani nevadilo, ale nicméně jsem, už jsem byla v tom páraní, tak jsem začala párat i teda to večko. Asi bych udělala jiný tvar, ale protože to bylo zaentlovaný a nepáralo se to, a toto se mi podařilo rozpárat a nabírat vlastně všechny očka zase. Každý očko jsem prošila nejdřív tu hnědou nití a potom jsem to obšila bežovou. Takže se to dám se takhle okolo krku, vypadá to dobře, ale ono se to dá nosit. I takhle třeba s nějakým špendlíkem, když se dá nějaká ozdoba, tak to vypadá docela hezky. No, dala mi to docela práce, ale zase mám nový kousek.